Hezký večer, je tu téma Z1, protože je středa, čeká nás svět realit. V jakém stavu je internetová inzerce realit? Kdybych vyšel z toho, že tři největší realitní kanceláře v Česku oznámili, že kvůli novým obchodním podmínkám odstupují od spolupráce s významným realitním portálem sreality.cz, byl bych možná na pochybách. Ale nejen o tomto sporu budeme hovořit už za pár okamžiků. A ve druhém tématu se zaměříme na letošní první zahájenou stavbu kancelářského objektu v pražském Karlíně. A developerovi Karlin Group se podařilo sehnat jak budoucí nájemce, tak i potřebné peníze na stavbu. A znamená to, že realitní trh už opět začíná ožívat? To bude jedna z otázek na Milorada Miškoviče Miška a partnera společnosti Karlin Group. No a dotazy pište na e-mail téma@z1tv.cz, skypujte na téma Z1 nebo pošlete SMSku na číslo 733 697 200. Internetový trh s nemovitostmi čeká velký třesk. Za vším stojí změny na nejnavštěvovanějším českém realitním serveru sreality.cz. Nové obchodní podmínky narazily na odpor největších kanceláří v Česku. A společnosti Sting, Remax a M&M Reality se rozhodly od 1. dubna přestat využívat služeb sreality. Server sreality ztrácí tři nejvýznamnější klienty. Ti tak reagují na zrušení zvýhodněných cen. Od 1. dubna mají všichni za inzerát platit stejně. Společnost Seznam.cz, která server sreality provozuje, tak může přijít až o 20 milionů korun z inzerce. Koruna za den plus objednací další služby pro nás znamená zdražení proti tomu, co nám bylo proklamováno v lednu. To se nám samozřejmě nelíbí a momentálně nemáme žádnou záruku za to, že ten server za měsíc ty podmínky zase nezmění. Společnosti Sting, Remax i M&M jsou připraveny více využívat své portály nebo inzerovat na jiných serverech. Do budoucna, respektive v krátké budoucnosti, chceme vytvořit MLC systém přístupný všem realitním kancelářím působícím v České republice a který by splňoval nároky a požadavky českého realitního trhu. Společnost Seznam.cz chtěla podle svého vyjádření nabídnout služby serveru sreality všem inzerentům za stejných podmínek. Jestli bude tento krok úspěšný bez účasti největších klientů, ovšem ukážou až následující měsíce. A mými hosty jsou obchodní ředitel Seznamu Michal Hajsik, vítejte. Dobrý večer. A zdravím i Davida Revenda, vedoucího marketingového oddělení realitní kanceláře Sting. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pane Revendo, už nic nemůže zvrátit vaše rozhodnutí, opravdu od 1. dubna přestanete inzerovat na sreality.cz? Tak, ano, kolik tam zbývá hodin, už jen pár? Ano, od 1. dubna zakázky Stingu nebudou na servu sreality, jelikož zbývá i málo času, takže určitě tady tento proces v tuto chvíli je nezvratný. No tak, máme před sebou ještě, dejme tomu, 10-15 minut tohoto pořadu. Vy jste vážil cestu až Třince, takže předpokládám, že jen tak, abyste tady pozdravili příbuzné, možná, že se dočkáme nějakého rozhodnutí. Ale není to třeba aprílový žertík? Určitě ne. Určitě ne. Nakonec byl by to poměrně slušný marketingový tah, kdybyste to takhle oznámili. Taková reklama. My jsme poměrně intenzivní přátelé, už asi 15 minut, takže byl by to žertík, ale v této chvíli nebudeme žertovat, budeme pracovat a uvidíme, čeho se dobereme. Tak ano, nakonec možná, že vám do smíchu tak úplně není, pane Hajsiku, protože slyšeli jsme to v reportáži, 20 milionů korun, co na to říkáte, jak se to projeví na vašich příjmech? Sreality. Děkuju, také jsem to slyšel a já doufám, že se to neprojeví nijak, že dokážeme svou prací, že si peníze zasloužíme a na konci roku, když to sečteme, tak to dopadne dobře. Tak vy jste takový diplomat, ale zasloužíme to. Já vám to neberu, zaslužte si to klidně, ale dokážete tu díru v těch příjmech nějakým způsobem zacelit? Já věřím, že ano, protože když spustíme nové sreality, tak k ním spustíme marketingovou podporu a doufám, že tam dostaneme více návštěvníků. To bude znamenat pro naše partnery, klienty větší výkon a oni k nám rádi investují větší prostředky. Prostě jen práce, žádné umění. No a když tady o tom mluvíte, tak s takovým nadhledem, tak jaké jsou třeba příjmy těch sralitek za loňský rok? Já vím, že mi to asi přesně neřeknete, ale v řádu desítek milionů korun to bude. V řádu desítek milionů korun to je. A je to kolem 100 milionů korun? Je to více. Je to více než 100 milionů korun, takže těch 20 milionů zase není tak nezanedbatelné číslo. Já mám na starost 450 obchodníků Seznamu a Aurad 2 miliardy, takže není to zanedbatelné číslo, ale nějak extrémně velké zase také není. Pane Revendo, selský zdravý rozum říká, proč už tedy dávno se aspoň některé realitky nedohodly, nezaležili si vlastní portál, který by, promiňte mi to, ale vás převálcoval, protože byste nemuseli někomu dávat peníze, mohli byste si zvýšit marže.
Tak je potřeba si uvědomit, že my samozřejmě, když jsme odstoupili, tak S-Reality vnímáme jako významný a nejvýznamnější server v tuto chvíli na tom realitním internetovém tržišti. No tak najednou to jde, já se pak dostanu k těm tiskovým zprávám. Ono před pár dny to bylo ještě úplně jinak. Já bych rád podotknul, že my ho vnímáme jako významný server. Nicméně musíme také zohlednit to, že my také nepatříme mezi bezvýznamné hráče. A to jsme také možná chtěli s realitám poukázat, že prostě je potřeba s námi komunikovat, čili nejenom nabízet, ale komunikovat. A jak jsme si už tady s kolegou teda říkali, je potřeba říci, že my jsme spolu spolupracovali nějakých, řekněme, 4 roky a je to nějaký dlouhodobý vztah a teď je možná potřeba si trošku vyzkoušet, jak to půjde bez toho druhého a uvidíme, na co přijdeme. Tak čísla to máte přibližně těch 15 minut. Já bych se ještě vrátil k těm tiskovým zprávám. Vy jste tady například řekli, že server z S-Reality změnil od začátku roku 2010 návrh podmínek již 3x. To podle vás znamená, že serveru chybí jakákoliv koncepce a že server v této době nenabízí perspektivní spolupráci do budoucna. Vy jste kontrolovali pro změnu s tím, že odmítáte tvrzení 3 realitních kanceláří, tedy včetně i Stingu, o tom, že s nimi byly uzavírány rámcové smlouvy pro rok 2010. Nic takového jste jim nenabízeli. Tak je to komunikační show. A nebo někdo z vás dvou nemá pravdu? Tak já klidně bych začal. Z jedné strany to bych ani nenazval jako komunikační šum. Je potřeba říci, že v tom prohlášení bylo, že byly nějaké smlouvy na rok 2010, nebylo zmíněno na jaké je období roku 2010, potažmo z S-Reality následně přišla informace, že na celý rok 2010. Tady je potřeba říci, že z obou dvou dalších partnerů byly, nebo jsou informace, že uzavírali určité jakési ujednání o nějakých podmínkách nebo řekněme finančním plnění pro celý rok 2010. Takže je otázka potom, co znamená to finanční plnění nebo to objemové plnění na celý rok. Když nebudu hovořit o smlouvě, ale budu hovořit o tom objemovém plnění. Tak pane Hysiku, otázka na vás. Co to znamená? Na nových S-Realitách, na té inovované verzi, pracujeme od loňského roku a našim obchodním partnerům jsme komunikovali, že ta změna přijde 1. dubna a že tedy objednávky uzavíráme na 1. kvartál tohoto roku a potom budeme komunikovat tu změnu, jak to bude vypadat i jak to bude vycházet a potom se s nimi dohodneme na zbytek roku. Takže problém vyřešen v této rovině nebo ne? V této rovině bych řekl, že to by mohlo být vyřešeno. Možná bych jenom dodal, že když bylo něco komunikováno, tak možná bych nenazval, tak jak bylo v reportáži uvedeno, že se jedná o nějaký spor, prostě jedná se o dvě obchodní strany, stranu nabízejících a stranu poptávajících a z našeho pohledu bych řekl, že prostě ze strany nabízejících, tudíž ze strany S-Realit docházelo ne ke špatné, ale řekněme dostatečné komunikaci k těmto nejenom možná těm třem významným, ale i dalším partnerům. Takže možná komunikační problém, já se tady odškrtávám, tento problém je vyřešen, skvělé. Pojďme ale možná ke konkrétním věcem, které se tady týkají té změny těch inovací. Tím největším problémem byl samotný obchodní model. Připomenu, že denní paušální platba za zveřejněný inzerát měla přejít na výkonovou platbu za proklik do detailu inzerátu. Tak to bylo původně zamýšleno. Nakonec jste de facto ustoupili. Promiňte mi ten výraz, pane Hysiku, ale tak trochu nevyměkli jste právě pod tlakem těchto 3 realitních kanceláří s tím, že by se mohli ozvat další? Nevyměkli ve smyslu, že jsme se báli, že třeba od 1. dubna tam nebudou. Ano. A to by byl lstivý manévr, změna obchodního modelu z těchto pohnutek. Ne, my klientům nasloucháme. Byla zpětná vazba od asociací, od menších klientů i od významných zákazníků a říkali všichni jednohlasně, což je na extrémně konkurenčním realitním trhu překvapivé, na tento obchodní model nejsme připraveni. A když jsme médium, kterému na klientech záleží, tak my musíme poslouchat. A řekli jsme, tak dobře, kdo mě zná, tak ví, jak měknu a jak jsem vstřícný, to znamená, každý si vybere, každý tomu může říkat nějak jinak. Já bych chtěl uzavírat obchody, bych se vždycky přidával. Asi se dohodne. Tak na druhou stranu, pane Revendo, slyšeli jsme třeba kritiku, že konkurenti vám můžou proklikávat inzeráty, neplatné prokliky. Není to ale zbytečný strach v dnešní době, protože to se dá asi preventivně nějakým způsobem alespoň částečně ošetřit, aby k tomu nedocházelo. Tak, já se ptám prostě, samozřejmě, co vám na tom vadí? Tak zbytečný strach. No otázka, co je zbytečný strach, když se jedná o peníze. No. To je důležité. Ano, na tom se shodneme všichni tři. Potom zase, co znamená jako zneužití. Ta
Konkurence na tom realitním trhu, v tom realitním prostředí je obrovská. Jak již bylo zmíněno i tady panem kolegou Weissigem, prostě není to autobazar, kde to auto někde stojí, ale zakázky mohou být u více realitních kanceláří a potom je otázka, jak dané zakázky mohou či nemohou být druhých realitních kanceláří proklikány, ať se jedná o proklikání manuální, a nebo to bude, nebo se bude jednat o nějaké roboty. A tady bych chtěl podotknout, že vlastně jsme neměli žádnou jistotu, garanci, potažmo právě tu důležitou komunikaci ze strany Ezrealit, kde by nám to bylo jasně odůvodněno a vysvětleno a řečeno, jak tomuto bude zabráněno. Tak pan Hajsek to celé odkýval. Ano, souhlasím. To znamená, že my máme zkušenost s PPC reklamou, s proklikovou reklamou více než 3 letou. V Česku představujeme lídra v tomto oboru naším produktem S-Click a vlastně našim klientům, ne z oboru realitních kanceláří na službě Ezrealit, ale našim klientům S-Clicku, poskytujeme tyto záruky již léta a neřešíme v tomto případě žádné kolize. A chtěli jsme tento model přenést i na realitní trh, abychom se zbavili inzerátu typu, já to řeknu, u autobazaru, protože mi to bližší, to si představím. U auta slyšíte po nekuřákovi, dež sníh nezná, první auto v rodině. A takové inzeráty my na Ezrealitách nechceme. Takže jsme chtěli, aby se platilo za proklik, aby tam realitní kanceláře dávali jenom ty inzeráty, které pro ně mají význam, a aby platili za prokliky takové, které jim něco přinesou. Nejde tu ale přece jen zase o ty peníze, prostě, protože ty prokliky budou pro vás dražší a vy naopak budete z těch prokliků mít možná větší příjem. Můžete mi věřit, nemusíte. A model byl spočítán tak, aby primárně nepřinesl více peněz do seznamu, ale aby poskytl službu klientům a hlavně uživatelům, protože uživatel, který přijde hledat byt nebo dům, tak ho nezajímá byt za korunu nebo dům za 1000 korun. Tohle opravdu nechci najít, když hledám byt nebo dům. Já chci najít relevantní nabídky. A byla to taková pobídka pro realitní kanceláře, dejte tam tedy relevantní nabídky. Ale vyšlo z toho zkušenost a komunikace drsná, ale vedla k poznání, že realitní trh na to není připraven, a my jsme řekli, dobře, tak prostě necháme stávající model, korunu za den za inzerát. Tak máme tu jednu diváckou otázku. Jestli chyba byla vzhledem té komunikaci na vaší straně, pane Hejseku? Divácká otázka. Hledání původce chyby v komunikaci, každý s tím má své zkušenosti, chyba byla určitě i na naší straně. Abych to vyrovnal, nebyli jste příliš tvrdí? Tak obchod je tvrdý a každý samozřejmě hledá v tom obchodu to, aby každá strana došla k nějakému buďto kompromisu, nebo ještě lépe k tomu konsenzu a tak, aby vlastně se našly ty cesty, aby z toho profitovali samozřejmě obě dvě strany. Tak a co teď s tím bude dál? Já už jsem tak trochu naznačil na začátku, že vy teoreticky si můžete vytvořit vlastní portál. Je to něco, o čem uvažujete? Tak může to být samozřejmě v plánu. A je to v plánu, nebo není to v plánu? To může být. V plánu to může být, takže v plánu to je. V plánu to je. A kdyby, no, pana Hajsek je úplně překvapen, kouká na mě, to asi nečekal. Jak to z hosty umíte? Jak se vždycky dozvíte to, co potřebujete? To tak to je trošku na hostech, ale to je moje řemeslo. Takže je to reálné, že v brzké době bude zprovozněn vlastní portál? Definujeme samozřejmě slovo brzká doba. My víme, že zatím, tak jak pan Hajsek říkal, je zatím spoustu práce. Na druhou stranu i všechny tyto realitní kanceláře disponují týmem odborníků, jak v oblasti marketingu, tak i v oblasti IT. A musíme si uvědomit, že i tyto realitní kanceláře jsou tady nějakou dobu a mají za sebou nějaké své vlastní webové realitní portály, to znamená, stačí jenom vlastně přenést tyto záležitosti do nějakého veřejného portálu. Otázka samozřejmě je, jak nastavíme celý systém fungování a samozřejmě nabídky těchto prostor ostatním realitním kancelářům. Nechme teď stranou trochu obchodní model a co ty další inovace, jak je hodnotíte? Teďka, kdyby nebyl problém s tím obchodním modelem, který už vlastně je mimochodem vyřešený, pořád tomu nerozumím, když vám tak trochu Ezrealitky ustoupily, tak proč vy si pořád stojíte za svým? Tak možná bych poprosil otázku, co znamená, že nám Ezrealitky ustoupily. S tím obchodním modelem, že už se nebude platit za proklik, ale že tam bude nějaký paušál. Ano. O to jde. Tak tady to je velice jednoduché. Ono vlastně, jak už jsem nazval, i v některých médiích to proběhlo jako hybridní model, že Ezreality říkají, že se jedná o návrat ke starému modelu. Nicméně pro nás toto není starý model, protože pro nás to znamená opět významné zdražení prezentací našich zakázek, to za A. A za B to znamená i určitým způsobem toho fungování, a to je způsob platby. Tady se jedná o způsob předplateb, což znamená, že vlastně nám to ovlivňuje i naše cash flow a vlastně musíme k tomu přizpůsobit vlastně celé naše finance. Je to pravda, co tady slyšíte, že vlastně ty náklady budou vyšší, bude to dražší, také to ovlivní cash flow?
nebo ne? Způsob předplatby určitě ovlivní cash flow. Sting je naším dlouholetým zákazníkem a poslední tři, opravdu mě čtyři roky, platí tak, že my odvedeme nějakou práci, pak počkáme několik dní, pošleme fakturu, pak počkáme několik týdnů a dostaneme peníze. A je to dobře platící významný klient. Všechno v pořádku. To znamená, že my poslední x let nejdříve dáváme práci, potom dostáváme peníze. Kdyby tři roky. Tak teď bychom to zkusili tři roky obráceně. A potom se zase dohodneme. Já, jestli můžu dodat, ono bohužel v realitách to tak chodí, my zákazníkům také prodáváme naše služby jako formou nejdříve dáme a potom teprve inkasujeme peníze. To znamená, nám by vyhovoval ten model tak, jak v realitách je doteďka. Tomu rozumím. A dobře, pojďme k té druhé možnosti, která se mi zdá tak trochu teďka méně pravděpodobná, ale je možné, že se ještě dohodnete a v případě, že se vrátíte opět zase na realitky. Je to možné nebo ne? Záleží samozřejmě, s čím přijde druhá strana. Jak už jsem tady řekl, je to otázka poptávky, nabídky a nalezení cest, kde můžeme dosáhnout nějakého konsenzu. Takže vy to nevylučujete a dveře jsou otevřené. Já jsem si tím jistý. My s těmito klienty intenzivně jednáme. Posledních 30 minut nedělám nic jiného a kolegové zkoušejí s ostatními významnými realitkami. Takže já věřím, že se dohodneme brzy. Že ta pauza, kdy si vyzkoušíme ty jiné možnosti, bude krátká a vrátíme se k tomu, co je pevné a dlouhé. Tak pánové, udělejte mi radost a dohodněte se teď tady v živém vysílání. To se ještě nikomu nepovedlo. Tak já se vrátím možná pět minut, které uběhlo. Říkal pan Hesik, že teda naslouchá klientům a já věřím, že to naslouchání bude vlastně opravdové a to, co jsme říkali, že nakonec někde tam ta cesta bude. Když nás pozvete za 3 měsíce, vezmu si jinou košili a řekneme vám, kam jsme došli. Že by to bylo v té košili? No, uvidíme, pánové, díky za vaši návštěvu. Mějte se hezky. Na viděnou. Děkuji. Nashledanou. No a než se podíváme na naše druhé téma, je tu přehled nejdůležitějších událostí uplynulého týdne z realitního trhu. PPF banka, kterou ovládá miliardář Petr Kellner, získala od finanční skupiny J&T část jejího hotelového biznisu. PPF banka koupila za více než 1 miliardu korun menší podíly v holdingu Best Hotel Properties a ve společnosti Tatra Mountain Resorts. Kauza bytů OKD se protahuje. Firma RPG se stáhla z arbitráže, kterou s ní vede ministerstvo financí, protože nevěří ve spravedlivý proces v České republice. Za celým sporem stojí pokuta ve výši 30 milionů korun, kterou ministerstvo společnosti vyměřilo za porušení privatizační smlouvy. Ministerstvo vnitra pod vedením Ivana Langra zřejmě nevýhodně pronajelo lázeňské domy. S odvoláním na audit ministerstva financí o tom informoval server aktuálně.cz. Podle zprávy kontrolorů rezort vnitra účelově snížil výši nájemného. Schvalování nových hypoték ve Velké Británii kleslo na 9měsíční minimum. Zároveň poprvé od poloviny loňského roku klesly ceny nemovitostí. Podle analytiků je schvalování hypoték hlavním faktorem ovlivňujícím budoucí pohyb cen nemovitostí. Banky v České republice chtějí podpořit oživení trhu snížením úrokových mír u hypoték. Některé přicházejí i s dalšími novinkami, například UniCredit Bank představila hypotéku s pohyblivou sazbou. Ty jsou v tuzemsku zatím okrajovou záležitostí. V pražském Karlíně začala stavba administrativní budovy s ambicí stát se novodobou interpretací českého kubismu. A co je ale možná ještě důležitější, jde o letos první zahájenou stavbu kancelářského komplexu v Praze. Developer Karlín Group zahájil stavbu administrativní budovy Keystone v Karlíně. 8podlažní budova za zhruba 300 milionů korun má být hotová příští rok na podzim. 6,5 tisíce metrů čtverečních už developer pronajal více než 2/3 plochy. Obsadí francouzská stavební společnost Vance, jejíž dceřiná společnost budovu staví. Není to příliš typické. V Česku je spíš obvyklé, že si stavební společnost postaví vlastní budovu, do které se pak nastěhuje. Na druhou stranu, když se podíváme po Evropě, tam je to poměrně běžné. Kubistickou podobu stavby navrhli švýcarští architekti Matthias Miller a Daniel Nigli. Podle nich styl z počátku minulého století dokáže nabídnout dnešní architektuře nové impulzy. Doufám, že to nebude podobné tančícímu domu, je to decentnější. A hlavně Karlín není čtvrt, která by byla stejnorodá. Karlín se začíná profilovat jako zajímavá čtvrt, která není jeden panelák vedle druhého, má svůj charakter. Tak projekt se stavět bude, můj dnešní host už může otevírat šampaňské. Zdravíme Milorada Miškoviče, partnera společnosti Karlín Group. Vítejte, i když to šampanské se když tak nechte až po vysílání. A já si myslím, že už to možná otevřel. Dobrý večer ještě jednou. Šampanské už bouchlo. Já myslím, že jo. Tak, ale trochu složitější to bylo ještě před tedy samotným prodejem s financováním celého projektu. Vy jste nakonec banku musel najít až za hranicemi České republiky, to jest ve Slovinsku.
Včera jste pro naši televizi řekl, že ty banky u nás v České republice byly vůči vašim nabídkám alibistické. To si mám vysvětlit, že jim to bylo jedno, nebo nevěřili realitnímu trhu, nebo dokonce nevěřili vám? Já si myslím, že banky celý minulý rok nevěděli, co mají dělat. Myslím, že mateřské společnosti, matky těch bank, samozřejmě diktovaly určitý věci, které tuzemské banky nemohly splnit, které tuzemské banky pravděpodobně ani nechtěly splnit. Takže myslím, že se dostali pravděpodobně spíš do patové situace a že teprve můžeme říct po 1. lednu tohoto roku začíná oživování trhu financování komerčních a bytových projektů. Takže přišel Befel z hora a nic se nedalo dělat, banky prostě u nás museli tak trochu držet kasu. To je alespoň můj názor. Tak to je váš názor. A myslíte si, že, ačkoliv vám to nechci podsouvat, že právě ty banky, aspoň v tomto ohledu, byly tak trochu brzdou pro ten rozjezd realitního trhu za rok loňský? Myslím, že ano, s tím, že, znovu zdůrazňuji, o čem to je? Tím, že se málo co začalo stavět v roce 2009, respektive málo co se začne stavět v tomto roce, za chvíli, pravděpodobně ještě na konci tohoto roku, anebo v průběhu příštího roku, se dostaneme k situaci, že vlastně bude ubytek kancelářský prostor bytových projektů a to bude znamenat jednu věc a to bude znamenat zvýšení prodejných cen, respektive ceny pro nájmu. Tak tomu se ještě případně dostaneme s tím slovenským finančním ústavem. Vy jste se tady dohodli de facto úplně na poslední chvíli, rozumím tomu dobře. Není to tak. Jednání trvala, musím říct, pár měsíců, než jsme samozřejmě překonali hlavního akcionáře, což je vlastně, asi nebudete překvapen, jedna ze zahraničních bank, v tady tom případě KBC, stejná banka, která samozřejmě participuje v ČSOB. A byly ty nabídky, nebo byly by ty nabídky jiné, kdybyste tady hledali a našli banku u nás? Co myslím, myslíte? Že ano, ale říkám ještě jednou, myslím, že ty banky tuzemské, alespoň na konci minulého roku, když jsme se měli rozhodnout, s kterou banku samozřejmě uzavřít financování, nebyly připraveny do toho vstoupit. I když naše situace, co se týče projektu Keystone, je docela typická. Atypická tím, že ten projekt máme předpronajatý, co znamená, již víme, kdo v tom objektu bude sedět, respektive sídlet po dokončení výstavby. To znamená, že ta nabídka u nás by byla možná výhodnější, kdyby byla? Samozřejmě. Samozřejmě by byla. No a jak dlouho trvalo, než jste našli zájemce, tedy stavební společnost Vánci? První jednání jsme měli ještě, věřte tomu, v roce 2005. Týkalo se to úplně jiného projektu. Týkalo se to samozřejmě projektu, o kterém jsme hovořili minule. Jednalo se o River Gardens. Projekt, který navazuje na River Park a na River Diamond. A musím říct jednu věc, že od té doby trvalo nějaký pátek, samozřejmě evidentně, než jsme se dohodli jak s nájemcem, což je společnost SMP, patřící pod pokličku Vinci Construction a zároveň i s Prumstavem, jakoby další firmou pod pokličku Vinci Construction, která ten samozřejmě objekt bude stavět. Tak je to divácká otázka, jak se momentálně vyvíjí realitní trh. Já to trochu rozvedu, my jsme tu hovořili v poslední době hodně o rezidenčním realitním trhu. Co ten kancelářský, jaký bude rok podle vás, rok letošní, rok 2010? Bude určitě lepší než rok 2009, to je jasné, protože pokud se nemýlím, tak tedy byste první vlaštovkou z pohledu těch projektů. Je to tak. My jsme prvním developerem, který začal s výstavbou administrativních objektů v tomto roce. Když se mi budete ptát, jestli jsme rádi tím, že jsme první, že jsme pionýři, co se týče roku 2010, ano a ne. Proč ne? Jelikož bychom velice rádi viděli přímou naši konkurenci stavět a stavět, kolik by to bylo možné. Bez konkurence Real Estate Carling Group nebo jakákoliv jiná společnost nemá všecko, co potřebuje, aby mohla samozřejmě dosáhnout to, co chce v nějakým určitým čase. A očekáváte, podobně jako hovoří někteří developeři právě v případě toho rezidenčního trhu, že už v tomto roce bude ta poptávka po nových budovách, v tomto případě po kancelářských prostorách, větší než ta nabídka? Myslím, že konec tohoto roku nám ukáže, co máme čekat v roce 2011. Můj vlastní názor, názor společnosti Carling Group je, že příští rok především v roce 2011 se dostaneme do, řekl bych, absurdní situace, že vlastně bude ubývat kancelářský prostor v některých mikrolokalitách, vlastně nic nebude k mání a samozřejmě i z toho důvodu ceny nájmu, respektive pročně v občasí nějaké ceny prodeje administrativních objektů začnou stoupat. Tak ještě se vrátíme ke Keystone, ten našel inspiraci v kubismu, proč jste si vybrali právě tento styl. Já vím, že vy můžete teď parafrázovat nebo citovat švýcarské architekty, tedy že to je styl, který dokáže nabídnout dnešní architektuře nové impulzy, ale to je taková obecná odpověď, protože se dokáže spoustu jiných stylů. Od té doby, co jsme založili
založili Karling Group, což je vlastně 13 let. Lišíme se jako developer tím, že se věnujeme architektuře a designu, řekl by jinak než typický developer. Co znamená, chceme, aby každá administrativní budova, neboli bytová budova, námi postavená, měla určitý šmrnc, měla určitý design a architekturu, kterou se bude lišit od jiných budov, nejenom naší konkurence v Praze, ale řekl by i ve středně východní Evropě. Pane Miškoviči, díky za čas, na viděnou. Děkuji vám. A téma Z1 pro dnešek končí. Náš magazín si můžete od zítřka připomenout také na internetu. Adresa našeho videokanálu je youtube.com/z1tv a zítra pro vás připravujeme speciální téma Z1. Natáčeli jsme ho v Bratislavě a věnovat se v něm budeme slovenskému kapitálovému trhu. A v pondělí se tam konala velká investorská konference na téma, jak oživit bratislavskou burzu cenných papírů. A podaří se to? Názory odborníků už zítra v 9 večer. Ode mne prozatím vše.